Ahoj, děkuji moc, že jste na tohle video klikli a doufám, že se vám bude líbit. Nebude totiž o vraždě, ale o tom možná bude zajímavější. Nejdřív bych chtěla říct, že si uvědomuji, že jsem v minulém videu řekla, že od té doby budu přidávat obsah jednou až dvakrát týdně, což se rozhodně nestalo, ale mám k tomu pár osobní důvody. Teď už se ale po všech stránkách cítím mnohem líp a tak jsem se do toho zase pustila. Jak jsem řekla, dnes se nebudeme bavit o vraždě. Budeme se bavit o jednom z nejznámějších případů nekrofilie. Půjde o příběh muže, kterého ani smrt nedokázala rozdělit od jeho vyvolené, se kterou žil a vedle které každý den usínal, roky po její smrti. Tento příběh mě dost šokoval, když jsem o něm poprvé slyšela. Přijde mi docela i víc šokující než kdejaká vražda. A neříkám, že mi vražda nepřijde jako větší zločin. To je jasný, že je to horší, ale nějakým způsobem mě případy nekrofilie přijdou víc neuvěřitelný. Mrtvola je totiž pro mě něčím, co nikdy nechci vidět, čemu se vyhýbám. Je to něco, co mi nahání hruzu a tak je to vlastně asi pro každého normálního člověka. A nechápu, jak někdo může mrtvá těla vyhledávat, vykopávat a pak s nima Bůh ví, co dělat. Než začneme, chtěla bych vám doporučit knihu, ze které jsem čerpala opravdu dost informací. Ovšem je k dispozici zatím jen v angličtině. Bohužel v češtině se knihy s tématikou opravdového zločinu hledají zatím jen těžko. Jedná se o titul s příhodným názvem Nesmrtelná láska, pravdivý příběh vášně, která vzdorovala smrti. V angličtině tedy Undying Love, True Story of a Passion That Defied Love od Bena Harrisona. Odkaz na tuto knihu přidám do popisku videa. Samozřejmě jsem využívala i jiné zdroje, ale tuto knihu bych vám zkrátka chtěla doporučit. Jen bych ještě chtěla dodat, že se mi nelíbí většina novodobých, hlavně českých, krátkých článků zabývajících se Karlem Tanzlerem, protože jsou napsané, aby vyzněly skandálně a aby čtenáře šokovali. Jejich autoři v podstatě o tomto případu vůbec nic neví anebo záměrně vynechávají detaily. Tento příběh je skutečně příběhem lásky a příběhem sice psychicky nemocného až bláznivého, ale citlivého muže. A ať se stalo, co se stalo, měli bychom s respektem ctít památku, jak jeho, tak hlavně Eleny. No a teď se už můžeme věnovat samotnému příběhu. Jehož hlavním hrdinou je muž jménem Karl Tanzler, neboli Karl von Castle. Karl v průběhu svého života používal i mnoho jiných jmen. Na svém oddacím listu měl například uvedeno jméno George Karl Tanzler a ve své práci se často podepisoval jako Count Karl Tanzler von Castle. Avšak Karl Tanzler von Castle je nejvíce známé a hlavně nejkratší, takže proto budu tato jména používat. Karl se narodil 8. února roku 1877 v Německu, konkrétně v Drážďanech, a již od malička byl v podstatě takovým amatérským vědcem a vynálezcem. Neustále doma stavěl různé stroje a četl vědecké publikace. Vyrůstal v domě, který byl později známý jako dům, ve kterém straší. V domě, ve kterém poprvé uviděl svoji vyvolenou nevěstu. I přesto, že se ještě ani nenarodila. Duchové však Karla navštěvovali i mimo tento dům. Rodině bylo známo, že se v domě již po 200 let zjevoval duch rodinného předka. Jednalo se o ženu, hraběnku Annu Konstantiu von Castle. O Aně se nikdo nijak extra nezmiňuje ve spojitosti s tímto příběhem, ale mně její život přijde moc zajímavý. Probereme ho jen v krátkosti. Narodila se jako Anna Konstantia von Brockdorf 17. října roku 1680 a patří k nejvýznamnějším osobnostem saských dějin. V roce 1703 se provdala za výběrčího daní, se kterým se odstěhovala do Drážďan, kde se stala milenkou saského kurfiřta a polského krále Augusta Silného, také zvaného Saský král slunce. Ten si nechal Annu nastěhovat na svůj dvůr a jako jeho oficiální milenka od něj obdržela titul říšské hraběnky von Castle. Nechali dokonce postavit zámek Pilnitz v Drážďanech. August ani slíbil, že si ji vezme za ženu a údajně s ní i ohledně toho podepsal smlouvu. Anna se ale až moc pletla do jeho záležitostí, hlavně těch politických, a hodně vadila lidem okolo. Ti Augusta proti ní poštvávali a August nakonec svůj slib ohledně sňatku nedodržel. Podlehl totiž šarmu jiné ze svých milenek, Marianě Denhoff, která zaujmula místo jeho oficiální milenky a také obdržela Annin titul hraběnky. Anna údajně Augustovi porodila 3 děti, ale chtěla bych zmínit, že August splodil přes 300 nelegitimních potomků. August Annu ze svého dvora vyhnal a nařídil, aby se zdržovala pouze na zámku, který pro ní postavil. Ona však o 2 roky později uprchla do Berlína, kde chtěla získat onu smlouvu ohledně sňatku, která byla uložena u Augustova bratrance. To se jí nepodařilo a byla chycena.
August ji nechal vyhostit a věznit na zámku Stolpen, kde žila 49 let, vlastně až do své smrti. Karlovi se Anna zjevovala už jako malému klukovi, aniž by o existenci nějakého rodinného ducha věděli. Jeho matka mu o tom totiž neřekla, dokud nebyl o něco starší. V 12 letech se Karlovi hrabinka zjevila ve vizi a on namaloval její portrét a zhruba 10 let před Eleniným narozením, tedy když bylo Karlovi kolem 33 let, měl jeden z jeho největších paranormálních zážitků, který ho navždy poznamenal. Když jednoho večera asi okolo 11. hodiny pracoval a studoval na svých strojích, koutkem oka si všiml, že se mu na stole něco hýbe. Bylo to pero, které po chvíli začalo levitovat, za chvíli se přidala i krabička od sirek a jeho knihy. Až se nakonec do vzduchu vznesl celý stůl. Poté se začaly hýbat i všechny židle v místnosti a pár z jeho velkých těžkých strojů se vzneslo do vzduchu. Například Karlův stroj na statickou elektřinu. Tyto stroje z výšky náhle spadly a rozbily se, což Karla naštvalo, ale údajně ho nic z toho, co se stalo, nevyděsilo a šel v klidu spát. Když se probudil ve 2 hodiny v noci, třetí den po tomto incidentu, uviděl vedle své postele stát 2 ženy. Jedna měla sněhově bílé vlasy a vypadala přesně jako hrabinka Anna na portrétu, který nakreslil jako malý kluk. A druhá dívka stála za Annou, jako by se snažila schovat. Anna Karlovi řekla, snažím se upoutat tvoji pozornost už nějakou dobu. Můj chlapče, ale ty jsi nikdy nevšiml, byl jsi příliš zaujatý svými experimenty, proto jsem musela použít trochu násilí. Pohleď, dovedla jsem ti tvoji nevěstu, kterou jednou potkáš. Karl chtěl ani něco odpovědět, ale prý nemohl promluvit. Měl prý plná ústa slov, ale nemohl otevřít své čelisti. Anna poté druhou dívku přivedla ke Karlovi trošku blíž a on na malý moment spatřil její krásné vlasy, obličej a nádherný úsměv. Poté obě ženy zmizely a Karl šel zase v klidu spát. Mně to připomíná moji spánkovou paralýzu, když jsme u toho a poté teda fakt hned spát nejdu. Karl byl od toho dne přímo posedlý hledáním své vyvolené nevěsty. Tento zážitek však podle jeho slov pojal vědecky a snažil se najít vědecké vysvětlení. A začal studovat literaturu o metafyzice. Ta se zabývá věcmi, které leží mimo dosah smyslové zkušenosti, tudíž nadpřirozeném. Bohem, paranormálním jevy a tak podobně. Karl podle svých slov v memoárech v průběhu svého života hodně cestoval. Jeho memoárům se ale nedá úplně věřit. Karl lže například o jeho vzdělání. Udává, že má 6 titulů, že je doktorem, což nebyla pravda, a také píše, že postavil funkční obrovské letadlo jen 7 let po tom, co Wrightovi bratři letadlo vynalezli. Podle toho, jak svůj vynález popisoval ve svých memoárech, by toto letadlo nikdy nevzlétlo. Karl píše, že 13 let před první světovou válkou dorazil z Indie do Austrálie, kde na začátku a možná v průběhu války žil. V roce 1920 krátce po svém návratu do Německa se oženil s Doris Schofferovou, která mu porodila 2 dcery, Aishu a Claristu. Clarista bohužel zemřela na difterii, neboli záškrt, když jí bylo pouze 10 let. V roce 1926 se Karl vydal na plavbu z Rotterdamu do Havany na Kubě, poté z Kuby do Zephyr Hills na Floridě, kam za ním emigrovala i manželka s dcerami. Častokrát jsem hlavně tedy v českých článcích četla chybně uvedenou informaci, že Karl svou rodinu opustil už vlastně před cestou do Ameriky. Málo kde se uvádí, že tam s ním žili. Karl svou rodinu opustil až o rok později, tedy v roce 1927, a přestěhoval se do jiného města na Floridě, do města Key West, kde přijal práci radiologa v tamní nemocnici. Na pracovní smlouvu se podepsal jako Karl von Castle. A když smlouvu podepisoval, netušil, jak velký dopad toto rozhodnutí bude mít pro jeho budoucnost. Právě na svém pracovišti totiž Karl konečně poprvé potkal svoji vyvolenou nevěstu Elenu. Maria Elena Milagro de Hoyos se narodila na Kubě 31. července roku 1909. Elenina rodina si na Kubě údajně vedla do jisté doby velmi dobře. Avšak přišly těžké časy, které celou rodinu donutily přestěhovat se do amerického města Key West, kde Eleniny rodiče přijali práci v továrně na doutníky. Elena měla 2 sestry jménem Nana a Celia. Všechny sestry milovaly zpěv a tanec a rády navštěvovaly místní zábavy. A zdejší muži se mohli přetrhnout, aby s jednou ze sester mohli tancovat. Nejžádanější a nejkrásnější však údajně byla právě Elena. Její nejlepší kamarádka paní Delgado ji popisovala jako ženu stále pozitivní a plnou života i přes extrémní chudobu, ve které žili.
Když se tato Elenina přítelkyně vdávala, Elena si prý jako svatební dar mohla dovolit pouze ručně šitý podvazek. A paní Elgado uvedla. V té době jsme byli tak chudí, že jsme si dělali řasenku z vazeliny a uhlí ohořelých syrek. Zanedlouho poté se vdala i Elena. Vzala si muže jménem Louis Mesa. Svatba se konala 18. února roku 1926, tedy ve stejný rok a měsíc, kdy se Karl Tanzler vydal na svou cestu na Floridu. Pár měsíců po svatbě Elena otěhotněla, avšak 6. listopadu bohužel potratila. Její rodiče a blízcí si mysleli, že právě potrat byl důvodem toho, že zhubla, byla bledá a slabá. Měli za to, že za její slávnoucí zdraví může psychika. A částečně to určitě byla pravda, ale když Elena začala hodně kašlat, došlo jim, že příčina bude jinde. Ve městě se totiž v té době objevila tuberkulóza, a to hlavně mezi zaměstnanci továrny na doutníky. Dnes je tuberkulóza zřídka smrtelná a dá se i přes svou závažnost celkem snadno léčit. Avšak v době, kdy onemocněla Elena, na tuto nemoc drtivá většina pacientů zemřela. Tuberkulóza se zpočátku může jevit jako chřipka či viroza a tak je pro její diagnostiku třeba provést rentgen a odebrat krev. A tak musela Elena na vyšetření do místní nemocnice a tím se tedy opět dostáváme k onomu prvnímu setkání Eleny a Karla, jelikož ten byl pověřen odebrat Eleně krev. Nikde není uvedeno, co si o tomto prvním setkání myslela Elena, ale Karl tento zážitek popsal. Napsal, že mezi tím, co prováděl každodenní rutinní práci, obdržel telefonát z hlavní kanceláře, aby odebral krev mladé ženě, a když vcházel do místnosti, na pacientku se nejdříve ani nepodíval. Takže první věcí, která ho na ní zaujala, byly její nevšedně malé ruce, protože tu krev jí odebíral z prstu. A píše o tom, jak krásné ruce a prsty měla, prý nejhezčí, které kdy viděl. Jak Eleně zajela jehla pod kůži, jemně rukou cukla, a to byl moment, kdy Karl zvedl hlavu poprvé a podíval se jí do obličeje. Pravil, omlouvám se, že jsem vám způsobil bolest. Odpusťte mi, prosím. Karl popisuje Elenin obličej jako nadpozemsky nádherný a přesně takový, jaký měla jeho vyvolená nevěsta, kterou mu slíbili jeho předci ve vizích 40 let před tímto setkáním. Byl z toho, co viděl, tak mimo, že ji skoro ani neslyšel odvětit. Tak moc to nebolelo, promiňte, mimo její nervozitu. Její hlas byl jemný, sladký a bylo z něj cítit, že se stydí. Karlovi připomínal jarní zpěv drostů. Mluvila španělským přízvukem, ale její angličtina byla dobrá. Když Karl odcházel z místnosti, byl tak otřesen, že chvíli nevěděl, jestli bdí nebo sní. Když přišel do své laboratoře, chvíli seděl a přemýšlel. Zapsal si. Ano, je to ona, moje vyvolená nevěsta, jako důkaz, že nyní je skutečná, mám v ruce skleněnou zkumavku s kapkou její krve. Když mi sestra donesla záznamový list, kam jsem měl zapsat výsledky mých testů, zarazilo mě, když jsem před jejím jménem uviděl napsáno paní. Takže ona patří někomu jinému. Jsem snad prokletý, že bych ji měl na konci tohoto 40-letého hledání opět ztratit v moment, kdy jsem ji konečně nalezl, moji slíbenou nevěstu. Byl jsem neskutečně šťastný, ale ona patřila jinému. Nepatřil jsem i já před lety jiné. Karl byl však v podstatě v tento moment stále ženatý se svou bývalou partnerkou. Elena ten den vůbec netušila, co pro ní toto setkání bude znamenat. Karl byl potěšen, když se dozvěděl, že se má další den Elena do nemocnice dostavit na rentgen a třetí den ji diagnostikoval tuberkulózu. S Elenou přišla do nemocnice i její matka. Karl jim slíbil, že Elenu svými přístroji a revolučními metodami vyléčí. Obě si nemohli nevšimnout jeho snahy a zájmu o Elenu a ještě týžden ho pozvali, ať se k ním připojí na rodinnou večeři. Karl své vyvolené nabídl, že jí zaplatí léčbu v Evropě, kde by podle něj jistě byla vyléčena. Ona však odmítla. Důvodem mělo být její mylné přesvědčení, že její nemoc není tak vážná. A osud Elenu vůbec nešetřil. Nedávno potratila a zjistila, že je smrtelně nemocná a její manžel, který jí měl být oporou, ji opustil pro jinou ženu, se kterou se odstěhoval nejdříve do Tampy a poté na Miami. Nedokážu si představit, co musela prožívat, a hlavně vyloženě nesnáším jejího manžela.
Mnoho lidí však jeho rozhodnutí chápe, protože ji opustil i z toho důvodu, že od ní vysoce nakažlivou tuberkulózu nechtěl chytit. Elena byla chodící infekcí a nakonec od ní nemoc chytila celá rodina. Rodiče i sestry a všichni této nemoci podlehli. Zatímco všichni byli z rozchodu zklamaní, Karl nemohl být šťastnější, když se to dozvěděl. Karl se o svou lásku opravdu znamenitě staral, nosil jí dárky a kupoval jí nejdražší vína a ovoce. Jeho práce a léčba Eleny ho dost zaneprazdňovala. I tak si ale našel čas na to, aby začal hned za nemocnicí stavět stroj, připomínající letadlo. Karl tento jeho výtvor nazval vzducholodí. A i když není pochyb o tom, že ho jeho okolí vnímalo jako velmi vzdělaného až geniálního člověka a měl opravdu obdivuhodné teoretické vzdělání, po té praktické stránce mu to už moc nešlo. V podstatě žádný z jeho vynálezů nikdy nefungoval. Ta vzducholoď sice letadlo hodně připomínala, ale bylo to fakt jen hrampádí smontované dohromady. Karl se v listech svých memoárů o tomto vynálezu rozepsal následovně. Až se Eleně navrátí zdraví, toto letadlo nás vezme na ostrov Jižního moře, který jsem objevil na jedné z mých rybářských výprav v Austrálii. Byl to malý ráj a mým snem bylo, abychom tam s Elenou strávili líbánky. Pokaždé, když se dostavila do nemocnice na léčbu, jsme si chvilku času vyhradili na zkoumání letadla. Tyto chvilky byly velkým potěšením pro nás oba. Seděli jsme spolu, bok po boku, v pilotní kabině a představovali si, jaké by to bylo, kdyby nás vzalo do výšin přes oceán. Jak tuto loď pojmenuješ? Zeptala se Elena. Přál bych si, abyste mi dovolila naši vzducholoď pojmenovat La Contessa de Castle, takže v překladu Hraběnka de Castle. Karl pokračuje. Elena se trochu začervenala, jelikož to bylo poprvé, co jsem vyslovil mé přání si ji vzít za ženu. Dobře, řekla. Pojmenujeme ji Hraběnka Elena. Blížily se Eleniny 21. narozeniny a Karl optimisticky doufal, že teď už ho Elena přijme za svého nápadníka. Dovolila mu prý zakoupit prsten a v den jejich narozenin jí ho donesl schovaný v kytici růží. Také jí donesl zákusky a víno a po krásně stráveném dni se jí odhodlal vyznat svou lásku. Tento okamžik popisuje následovně. Eleno, mohu ti dát mnohem víc než někdo ve tvém věku. Mohu ti dát moji vědu, zkušenosti, schopnost zachránit ti život. Toto vše a ještě mnohem víc. Mohu ti dát moji nesmrtelnou lásku. Ale Elena oporovala. Karlo, si vždyť jsem vdaná žena. Ano, opustil mě a je pravdou, že ho asi už nikdy neuvidím. Ale to neznamená, že nejsem vdaná. V očích božích. Karlo se ji snažil přesvědčit. Co pak se nechceš uzdravit? Nechceš vidět svět? Poletíme spolu na můj ostrov v Jižním moři, kde se bujné zelené hory tyčí nad Indikově modrým oceánem. Elena se trochu zasmála a zeptala se Karla, zda ji tam opravdu chce vzít letadlem bez křídel, čímž ho trochu urazila. On jí odpověděl. Mohu postavit křídla. Stavím vysokovýkonnou, vysokofrekvenční jednotku s paprskovým zářením. Samozřejmě, že mohu postavit křídla, abychom spolu mohli odletět. Poletím s tebou nad atmosféru, kde tě paprsky z vesmíru určitě vyléčí. Elena mu odpověděla. Karle, myslím, že umírám. Karl ji rychle přerušil. Ne, tomu nevěř, ty ještě neodcházíš do nebe. Ale neboj se, pokud umřeš, vezmu tě do mé náruče a Bůh nás do nebe vezme oba. Elena však jakoby jeho slova ignorovala, odpověděla. Dones mi prosím můj větrák, Karlosi. Používala jsem ho, když jsme tancovali, když jsem ještě mohla. Když jsem tancovala na své svatbě. Karle, bojím se. Eleno, zapomeň na něj, odpověděl Karl. Máš být se mnou. Je to náš osud. Samozřejmě, že není možné, abys to věděla, ale ty jsi mě hledala ještě předtím, než jsi se narodila. A poté jí Karl vyprávěl o tom, jak se mu několikrát zjevila. Elena byla jeho příběhy úplně zmatená a řekla mu, že vůbec neví, o čem mluví, jak ho mohla navštívit, když ještě nebyla na světě a řekla mu, nejdříve ať se uzdravím a potom uvidíme. Karl byl pozván na svatbu jedné z Eleniných sester a tam se Elenu opět snažil přesvědčit, ať si ho vezme. Konverzaci však zaslechla její matka a rázně Karlovi vysvětlila, že pokud se má Elena znovu provdat, tak jedině za muže původem z Kuby. Celá rodina
postupně přestala Karlovi věřit. Nenechávali ji docházet do nemocnice na vyšetření a léčbu a vyhledávali jiné lékaře. Elenin stav se postupem času zhoršil. Všichni ostatní doktoři byli velice pesimističtí a jediným lékem, který jí nabízeli, byly prášky proti bolesti, aby jí aspoň trochu ulehčili její poslední dny. Elena už byla plně upoutaná na lůžko, když se jí Karl vrátil léčit i přes nelibost jejich rodičů. Ona byla jeho návratem potěšena a když jí rodina omylem rozbila postel, její nápadník se o ní postaral. Karl si zapsal. Následující odpoledne byla doručena postel. Nejlepší a největší postel, která se dala sehnat. Později toho dne byla doručena i síť proti komárům. Objednal jsem potahy sedvábí, polštáře, růžové i modré a komodu. Můj miláček byl šťastný jako princezna v pevnosti v její nové velké posteli. Nezapomeňte, že si vás chci vzít, drahoušku, řekl jsem. A pomyslel jsem si, že třeba jednoho dne budeme tuto postel sdílet. A jednoho dne prý Elena údajně doktorovi řekla. Pokud musím umřít, jediné, co vám mohu zanechat, je mé tělo. Jelikož jsem jen nemocná dívka, tudíž si vás nemohu vzít, když to nám. Ale vy se o mé tělo po mé smrti postaráte. Že ano. Karl slíbil, že tak učiní a políbil ji a prý to byl nejposvátnější slib, který v životě někomu dal. Považoval ho za manželský slib. Elena si často pouštěla rádio a snažila se přes své dýchací problémy zpívat. Jednou poslouchala španělskou píseň zvanou Černá svatba, která pojednávala o mladém muži, jehož dívka umřela těsně předtím, než se stihli vzít. On bez její lásky nedokázal žít. V noci navštěvoval její hrob a odloučení nedokázal vydržet tak moc, že dívčinu rakev otevřel. Její tělo položil na koberec z květin. Přečetl jí jeho svatební slib a poté si vzal vlastní život, aby se svou nevěstou mohl být. Když Karl tuto píseň slyšel pouze podruhé, zamiloval si ji a považoval ji za jejich společnou píseň, v podstatě jakousi hymnu jejich lásky. Karl ve svých memoárech popisuje osudnou neděli 25. října 1931. Zrovna jsem dokončil práci v nemocnici a chystal jsem se nasadit svůj černý kabát, který jsem nosil každou nedělní návštěvu za Elenou. Když jsem zpřed laboratoře, uslyšel skřípání brzd automobilu. Mario Madia, manžel Eleniny sestry Nány, vtrhl do místnosti a řekl: Elena právě umřela, pojď se mnou. Bylo právě 5 hodin odpoledne, když jsme dorazili do domu. Už po cestě o blok dál jsme slyšeli lidský nářek a pláč. Před domem stály davy lidí a museli jsme si vydobít cestu. V mém zoufalém doufání, že ještě něco zmůžu, jsem všem nařídil, ať odejdou z místnosti. Poklekl jsem před postelí a zkoušel jsem zachytit puls a dech, ale slyšel jsem jen nářek a pláč lidí. V tu chvíli přišel jiný doktor. I on ji vyšetřil a zjistil, že z ní vyprchal všechen život. Karlův žal vzal formu vzteku. Vynadal Mariovi, že nepřijel dříve a opět jako předtím po celou dobu obviňoval Eleninu rodinu. Umřela totiž potom, co její otec přes doktorův zákaz vzal opět na projížďku autem, i když to škodilo jejímu zdraví. Karl však ve svých memoárech píše, že Elenina smrt byla smrt hodná princezny, jelikož ten den Elena s otcem nejela na jejich všední normální projížďku, ale jeli do města mávat slavnostnímu průvodu. Elena si na tuto událost oblékla své nejlepší hedvábné šaty a šperky. Byla nádherná a nikdo z průvodu netušil, že to bylo její poslední rozloučení. Když však Karl k Eleně dorazil, byla už ve starém tričku a všechny její věci a šperky, které jí daroval, si rodina rozebrala. Karl zaplatil Elenin pohřeb, aby mohla odejít v pokoji, jelikož její rodina by si důstojný pohřeb nemohla dovolit. Přemluvil Nanu, Eleninu sestru, aby mu vrátila alespoň jedny šaty a nějaké šperky. Potom, co mu je Nana s pláčem předala, do nich sám Elenu převlékl, aby nemusela na věčný spánek ulehnout v tom kusu hadru, do kterého ji její rodina navlékla. Ten kus hadru, to jsou Karlova slova. Předtím, než rodina Elenino tělo pohřbila, dovezla rakev domů, kde se s Elenou lidé naposledy loučili. Karl u ní strávil několik hodin a vložil k jejímu tělu následující dopis.
Eleno, drahoušku, Eleno moje, láska k vám je teď větší než kdy předtím. Jste teď zbavena všeho svého peří a můžete jít kamkoliv, si jen zamanete. Eleno, prosím, přijďte za mnou, zlato. Toužím po vás. Řekněte, co mám dělat. Nedokážu bez vás žít. Budete mě chtít? Vezměte si mě, nebo ke mně přijďte a zůstaňte se mnou. Můj miláčku, Eleno, tvůj Karl. Po pohřbu Karl každý večer chodil na hřbitov a k Ojosovým domu a pobýval v Elenině pokoji. Bylo mu líto, že je prázdný, a tak šel za Eleninými rodiči a ptal se jich, kde je všechen nábytek, který jí koupil. Tvrdili mu, že všechno spálili a že se budou stěhovat. On jim nevěřil a tak jim odporoval. Podívejte, pokud se stěhujete, já si od vás tenhle dům pronajmu, i kdybych ho měl koupit. A navíc bych vás chtěl varovat, že nábytek a věci, které jsem Eleně koupil, byly zakoupeny nazpátky, takže pokud si tyhle věci chcete nechat sami pro sebe, upozorním firmu, tak jak to mám ve smlouvě, a budete muset splatit zůstatek. Eleniny rodiče měli podle zákona na její majetek právo, ale von Castle se zkrátka považoval za jejího manžela a nemohl dopustit, aby její pozůstalost vlastnil někdo jiný než on. O pár dní později se najednou nábytek v pokoji záhadně objevil. Rodina nakonec spálila jen povlečení a polštáře. Karl tam poté cítil přítomnost jeho vyvolené tak silně, že jejím rodičům sdělil, že ať se odstěhují či nikoliv, bude v jejím pokoji žít. Její rodiče s tím ku podivu souhlasili, možná kvůli $5, které jim Karl začal za pronájem dávat. No a on od té chvíle mohl každý den uléhat do její postele, která stále byla cítit vůni jejich vlasů. Von Castle se postupem času o Elenu začal bát. Od té doby, co svou vyvolenou poznal, pro ní neustále něco dělal a opečovával jí. Ale jak to mohl dělat teď, když byla jeho láska v zemi? Při každém dešti se strachoval o její ostatky a rozhodl se jí postavit velkou hrobku. V jeho memoáry si můžeme přečíst následující konverzaci Karla a Eleniny matky. Její šperky jsou zamčené a schované, řekla matka. Dobře, nechte je tam, dokud ji nepostavím hrobku, poté ji ozdobím všemi jejími šperky. Nechci, aby je nosil nikdo jiný. Ale k čemu to bude? Vždyť tou dobou už z Eleny nevzbude nic jiného než kosti, odporovala paní Ojos. Tomu nevěřte, matko, postarám se o ní, nenechám její tělo chátrat. Pokud by snad v hrobě měla ztratit své vlasy, koupím nové a vrátím ji na hlavu, odpověděl von Castle. To nedělejte, odvětila matka. Nepoužívejte vlasy jiných lidí. Vraťte ji její. Mám nějaké, které si ustřihla před lety. Následně otevřela komodu a darovala Karlovi vlasy její dcery, za což byl prý nesmírně šťastný. Od té doby, co svou vyvolenou poznal, pro ní neustále něco dělal a opečovával ji. Jak to mohl dělat, když teď byla jeho láska v zemi? A i když výstavba hrobky trvala dlouhé 3 měsíce, její tělo muselo být vykopáno dříve, než na samotné přemístění do hrobky. Mauzoleum totiž mělo být postaveno vlastně i přes Elenin hrob. Možná to byl von Castlův plán, kterým zajistil, aby Eleniny ostatky v zemi chátraly co nejkratší dobu. No a tak se Karl mohl opět tváří v tvář setkat se svojí láskou. Domluvil se se zřícencem márnice, že tam i hned první noc přijde. Společně otevřeli Eleninu rakev a Karl její tělo okamžitě postříkal směsí, kterou sám vyrobil. Jednalo se o formaldehyd, neboli metanol. Na Wikipedii jsem se dočetla následující. Formaldehyd zabíjí většinu bakterií, proto se používá také jako konzervační prostředek pro některé potraviny, kosmetiku a léčiva a jako čistící, dezinfekční a sterilizační prostředek. V zemědělství slouží k dezinfekci půdy a semen. Značné využití má také v lékařství a v oblasti veterinární. Vodní roztok se běžně používá pro konzervaci biologického materiálu a k balzamizaci lidských těl. Otevření rakve a výjmutí těla prý obou mužům nešlo snadno. Vše bylo složité, jelikož podle Karlových slov tělo s podevšívkou v rakvi srostlo a bylo těžké jej od ní oddělit.
Poté, co pracně tělo vytáhli, ho Karl až do rána čistil, aby bylo v co nejlepším stavu, a zabalil ho do sterilní bavlny a vložil do nové čisté rakve, která byla vzduchotěsnější než ta předtím. Dva dny na to své randevu zopakoval. Přinesl si sebou vlastnoručně vyrobenou, podle jeho slov, inkubační nádobu, do které ostatky vložil a zalil je dezinfekční směsí blahodárnou pro buňky. Na to von Castle též použil onen metanal. A když si na Wikipedii vyhledáte článek o metanalu, najdete tam fotku perfektně zachovalého dvojhlavého telete naloženého v této kapalině. Karl cisternu s roztokem a ostatky vložil do rakve a o pár týdnů později byla Elena do své hrobky přemístěna. Následujících 18 měsíců ji tam von Castle každou noc navštěvoval, sedával v křesle vedle její rakve a podřimoval. Jedné noci ho prý vzbudila hlasitá rána, jako by někdo v jeho blízkosti vystřelil ze zbraně. Nikdo však nebyl poblíž a po chvilce hledání si Karl všiml, že jsou všechny zámky, které držely rakev zavřenou, prasklé. Těch zámků tam prý Karl nechal umístit 50. Všechny podle něj museli prasknout najednou. Za chvíli slyšel z rakve vycházet divné zvuky. Klepání a škrábání. Připomínalo mu to klepání a škrábání nechtu na dřevěné strany rakve. Věděl, že to vše má na svědomí jeho Elena. Prý si tím z něho utahovala a přišlo mu to zábavné. Někdo jiný by se spíš podělal strachy, ale Karl ne. Chtěl vědět, co se děje, a tak rakev otevřel. Zapsal si. Světlo hvězd mi odhalilo skutečnost, že vnitřní rakev byla stále netknutá a zapečetěná. Přiložil jsem k ní ucho a soustředěně jsem poslouchal. Nic jsem však neslyšel, a tak jsem odstranil i vnitřní víko. Po odšroubování i všech závitů jsem přeskoušel vrchní ventil inkubátoru, který měl filtr ze sterilní bavlny. Při odstraňování tohoto filtru jsem ucítil divný, avšak líbezný parfém, který se později rozprostřel po celé místnosti. Uvnitř nebyl žádný tlak plynu, byl tam pouze tento záhadný pach, který byl podobný pachu jedné aromatické chemikálie přítomné v lidské krvi a ne žádnému běžně vyráběnému parfému. Byl to úplně zdravý a příjemný odér kůže mladé ženy za teplého dne. Jednoduše to byla typická vůně mé nevěsty Eleny a jejich vlasů. Vůně, kterou jsem tak miloval. Chtěla bych jen upřesnit, že Karl přes ten inkubátor dovnitř na Elenu neviděl, jen k ní malým otvorem, vlastně přes ten filtr, mluvil. Po tomto incidentu si von Castle s Elenou začal povídat snad každý den a ve městě Key West se později začala šířit fáma, a nevím, zda je úplně pravdivá, že Karl do hrobky nějak umístil telefon, aby si s Elenou mohl povídat, když za ní kvůli počasí nemohl dorazit osobně. I když byla jeho milovaná po smrti, stále jí nosil květiny a jiné dárky, třeba kapesníčky nebo hřebínek. A když začal měsíc couvat, von Castle začal Elenu slyšet z rakve zpívat. Nejdřív potichu šeptala, ale každým dnem její hlas sílil a nespívala nic jiného než jejich společnou píseň Černá svatba. Zpěv pokaždé netrval déle než 10 minut a poté Elena utichla, jako by čekala na jeho odpověď. Karl si odpověď zapsal. Slato, brzy se měsíční fáze změní. Přichází hodina, ve kterou si vás vezmu s sebou domů. Očistím a omýjí vás a obleču vás do vašich svatebních šatů. Se závojem, korunkou, se vším. Toto je moje nevěsta. Zůstanete se mnou navždy. Teď už se blížíme k momentu, kdy Karl Elenu odstranil z hrobky a odnesl si ji. A podle něj s tím nápadem jako první přišla Elena. Jednoho dne se ho ptala, zda ji stále miluje, a Karl odpověděl, že je přece jasné, že ji miluje, jinak by se o ní tolik nestaral. No a Elena ho začala prosit, ať si ji vezme domů, aby mohli být spolu. Von Castle jí vysvětlil, že ji z hrobky vzít nemůže, že to je moc riskantní, že i kdyby to udělal v noci, hřbitov je na moc rušné ulici a není možnost, že by si nikdo ničeho nevšiml. Elena ho ale přesvědčila, řekla mu, ať vyjde před hrobku, a vnukla mu plán útěku. Uděláš to takhle. Až se měsíc změní, přineseš velký plášť a pověsíš ho přes plot. Tak tě nikdo z ulice ani z domu neuvidí, Karlosi. Moje sousedka v hrobě je moje kamarádka a ráda ti pomůže.
Když nastala nejčernější noc v měsíci, tedy když byl konečný měsíc v novu, přišel čas plán uskutečnit. Karl z rakve vytáhl vnitřní rakev, která v sobě skrývala jeho nevěstu, a poté ji naložil do polštáři vyslaného vozíku a vydal se na cestu, která měla skončit v jejich společné vzducholodi, kde se chtěl von Kassel od té doby o jeho lásku starat. Karl ve svých memoárech popisuje, že ho zaplavil nepopsatelně úžasný pocit a cítil se, jako by do jeho duše vstoupil druhý duch. Mně to zní jako posedlost. Když s povozem kráčel přes hřbitov, po obou stranách ho hlídali strážní anděle a všichni mrtví z hřbitova jim při útěku pomáhali. Bylo to prý jako ohromná oslava. Když se ale Karl snažil rakev dostat přes plot, upadl. Rakev spadla přímo na něj a polil se šíleně zapáchající tekutinou, která se z rakve vylila. Potom dorazil do domu, který si pronajal speciálně pro tuto událost. Byl totiž přesně na půl cesty mezi hřbitovem a letadlem. A protože von Kassel v tomto domě nikdy neplánoval bydlet, neměl tam elektřinu ani vodu, a tak se tento pach ze sebe snažil smýt alkoholem. Konkrétně prý použil whisky. Tomu ale moc nepomohlo, a tak dům s Elenou uvnitř zamčel a vydal se domů dlouhou oklikou, aby mu oblečení aspoň trochu uschnulo a vyčuchnulo. A tím domů myslím samozřejmě k Eleniným rodičům domů, kde stále bydlel. Když přišel a vykoupal se, zjistil, že bohužel ani to mu moc nepomohlo se pachu zbavit. Následující den jeho boj se zápachem pokračoval a proto Elenu ten den nenavštívil. Hned den poté se však dal do práce. Přemístil ji do letadla a chystal se otevřít rakev. No a tady bych ráda ukončila první část tohoto videa. Přijde mi to jako dobrý milník příběhu. Ve druhé části probereme všechno, co Karl následně s ostatky Eleny dělal, jak je dal podle svých slov do pořádku, jak s ní následně žil a jak došlo k jeho odhalení. Probereme i to, co si o tom tenkrát myslel celý svět a hlavně ženy z okolních měst, jelikož ty si Karla oblíbili jako beznadějného romantika. Druhá část bude určitě trochu víc šílená. Mám už vlastně napsaný skript, stačí to teď jen natočit a upravit. A do týdne to bude hotové. Pokud chcete víc informací ohledně příštích videí, koukněte na můj Instagram krimi.příběhy a budu moc ráda, pokud videu dáte like a budete odebírat můj kanál. Díky a budu se na vás těšit u příštího videa.